poté, co družina zjistila, že vyvolená Evistrie patří do stejného kmenu, který ji unesl, musela družina řešit její osvobození. Nakonec i přes dramatickou situaci se Kirael zaslíbil nejenom své víze, ale také sestře Evistrie, že buď dovede sestru, anebo sám sebe, pokud sklame. Sledujete 7. díl kampaně Dvě přání, poprvé v pravidlech Dračí hlídky. Vesnici opouštíte ve spěchu, přece jenom sestra počítala a vy jste nechtěli vyvolat další konflikt. To znamená, dorážíte k loďce, loďkou přeplouváte písečné duny, písečný oceán, už víte jak, není potřeba to řešit. Zásadní otázka je, jestli chcete s Evistriou nejprve mířit zpátky do vesnice, kde byste asi neušetřili úplně moc hodin, respektive prodloužila by se vám vaše plavba nebo celková cesta. A nebo jestli rovnou zamíříte do pyramidy, kterou vám i Evistria dokáže označit, protože přece jenom ví, kam má jít se svým rituálem. Pyramidu. A jenom tak jako k tomu, a co třeba ta starší Arela, jestli nám k tomu nemůže něco říct a jestli nás nemůže nějak jako instruovat, že bychom tam nešli úplně jako na blind. Otázka je, jak jsme na tom s časem. Slunce už poměrně zapadá. Nakonec, takže čas nemáme. Ty hodiny na tom moři písečným a i tou cestou, jo, bralo vám to hodně času. Jako já jsem původně chtěl, že bychom se tam zastavili a zkusili dojednat s nima nějaký smír ještě. Ale jako když nemáme čas, tak to nemá smysl teďka. Možná potom. Pyramida a pokus umil. Pyramida. Dobrá. No, budeme věřit Sargasovi. Vypadá to tak. Míříte tedy jako neutrální strana vlastně, s dívkou, která patří tak nějak oběma. A ve chvíli, kdy přijíždíte k bariéře, tak zjistíte, že už opravdu skoro ani není patrná. A všímáte si, že za prvý jste schopní bez problémů projet, aniž by musel Kirael cokoliv dělat, ani i Evistrie. Ta z toho vypadá taky uzmateně, protože i ona byla připravená asi nějak podpořit Kiraela. Protože se na lodi domlouvali, jak to zvednout teda spolu, abyste projeli všichni v pohodě. Aby to nebylo jenom na něm. A vidíte, že i ten písek, který je v tom moři, tak ty vlny, jak vždycky dorážely na tu bariéru, teď už některý, nebo část toho písku přetýká, vlastně dokáže se dostat skrz a začíná skrápět tu zelenou trávu, která je zatím ten ráj, jak ho nazvali, vlastně hanlivě ti zizvení. To znamená, času vám opravdu ubývá. Procházíte zpátky do ráje, pokud to tak můžu nazývat, a cesta k pyramidě už vám nezabírá moc času. Ta pyramida patrně leží uvnitř nějaké další hory, co zjistíte záhy, protože zhruba půl hodiny později chůze dorážíte k hoře. A opět to vypadá na sopku. Samozřejmě. Jak jinak? Kvápko. Tektonicky aktivní tady. Tak. Evistrie vás vede k průchodu, malém úzkém průchodu, který vede asi do vnitra hory. Nemusíte nic hledat. Říkáte si, že kdybyste sem šli třeba rovnou z vesnice, že byste asi úplně netrefili, ono to tam je opravdu není moc vidět. A přesto, když vstoupíte do té průrvy, tak si všimnete chodbičky, která se svažuje dolů do hory. To, čeho si všimnete okamžitě potom, co vstoupíte, je, že je opravdu úzká, tak na jednoho. Borgaš se svou konstitucí může mít trochu problém, budeš se muset malinko pohnout. Zároveň si všimnete, že jak ta sestička sestupuje, tak na první pohled jsou tam vtesané nějaké schody. Nebo asi původně byly, protože spousta z nich už tam není, spousta z nich je ohlazená a zdá se, že to tady nikdo dlouho neopravoval. Ale to je to, co vidíte na první pohled. Pak si všimnete lampionu, respektive, no zkrátka lampionku, a dokonce hořej. Je v nich vidět oheň, který vypadá velice reálně, a přesto, jak se tady vzal, že? A jinak ještě z boků té průdvy vyrůstají květiny a plevel a vypadá relativně rudě.
ale zase je to otázka toho, to, co vidíte na první pohled. To znamená, vstupujete do toho, to, co jsem popsal, vidíte a jinak se to svažuje dál. Co kdo? Já čekám, co bude dělat. Já půjdu asi první. Něco specifického? Tady prostě no, nečekáme, ale spíš budu dávat pozor na těch schodech, abych, když tak upozornil, kdyby tam byla nějaká zbytečná prohlubeň nebo něco, aby jsme si tam nerozbili hubu, když půjdeme za sebou. Dobře, tak si hoď na postřeh a dodál, ještě bych to 14. Tak, nebo tak. Já bych určitě chtěl trošku nějakým způsobem vošahat prostě tu skálu, pozorovat, jak se tady příroda chová, jestli ten shooter je jako normální shooter, jestli tady prostě ta půda je jako v pořádku nebo jako normálním způsobem a zaměřit se na to, jestli jsou tady nějaké anomálie přírodního typu. Tak přežití v přírodě. Jasně. Ty budeš jenom sledovat, tak dolů. Já jdu taky za. Já tady popravdě jako pasti neočekávám. Já taky, takže já si jdem do mé dolů. Jasně, a i vy stry je teda znamená, že oni jdou před váma, snaží se tam kontrolovat a vy jdete tak nějak za nimi. Jestli tady pokaždé chodí nějaký vyvolený, tak tady pas být nemůže. Tak, se 14, když sleduješ ty schody, opravdu to vypadá, že hele, na to nikdo nešáh už opravdu dlouho. Ale jsi schopný sledovat nějaký prolákliny, jako vyloženě díry tam nejsou, to znamená, není úplně problém postupovat dolů a i jim hlásit, kde by mohli uklouznout případně. No, to by bylo hodně. Ale jak říkám, nejsou to přírodní schody, opravdu to tady kdysi někdo vytvořil, ale už to není udržovaný. Pokud jde o rostliny, které jsi zkoumal, nebo o anomálie, tak většina těch stonků, co tam odsaď vyrůstá, tak jsou červený. Hodně ti připomínají kmeny, které jste potkali mimo ty dvě bariéry a většina z nich dokonce ani nemá tu svoji svrchní vrstvu, která by odpadávala vyloženě, jsou rudý. To znamená, je dost možný, že tady ten oheň je přítomný. To je asi ta anomálie, která tady vzniká teď. Jasně. A jinak není tam něco, jakože na té stěně jako ve smyslu třeba očouzený nebo ohněm seškvařený nebo něco takového. To si nevšímáš, ale zhodil 12. Desítku. Seškvaření to není, ale všimneš si, že v té skále tak jsou občas vrypy, jak kdyby tam železem někdo prostě udělal rýpanec. Jo, jasně. A vypadá to spíš jako značka, nebo spíš jako kdyby se někdo zahákl? Je to spíš nahodilé. Nahodilé. Že buď tu něco nahodilého viselo, nebo tu někdo nahodile procházel. Něčím. Kolem. Dobře. Pak už postupujete dál, kluci vás směřujou, drží vás, aby se vám nic nestalo a vy postupujete postupně. Rozumím, že Borgašov je to proti srsti, ale když ti gard řekne no. O krok dál, prosím. Tak ho asi poslechneš, takže. Okay. To je trpasličí ego, byl se trpí samozřejmě v tu chvíli. Trpí moc. Ta chodba vede dohromady asi 100 metrů. Opravdu jakoby hluboko. Až nakonec objevíte průru, ze které vychází světlo. A ve chvíli, kdy dojdete nakonec a nahlédnete dovnitř, což asi uděláte jako první, protože přece kdo by tam skákal, že jo? Tak si všimnete, že jste, kromě Borgaše, ale naštěstí jdete první, tak si všimnete, že jste zhruba 4 metry nad zemí, respektive nad tím, co je podlaha v tuhle chvíli. To první, co vás okamžitě upoutá, je pyramida. Protože je postavená uvnitř velký jeskyní kapsy. Jak si představíte pyramidu, je stupňovitá a přední strana, přední stěna světle, respektive modře světelkuje, tak vlastně podobnou magií, podobnou barvou, kterou už vnímáte jako Sargasovu. Pobleskuje vám to do obličeje. Ačkoliv je to kapsa jeskyní, tak nahoře nad špičkou vidíte otvor přibližně 4 na 4 metry, odkud prosvítá, normálně v tuhle chvíli už začíná prosvítat měsíc. To znamená, ty paprsky toho měsíce ozařujou tu pyramidu, možná od tohoto světelkuje a vidíte i pruhy prachu, který se vířejí okolo. Když už teda potom se adaptujete na tu pyramidu, zase první pohled, tak si všimnete, že je lemovaná dlaždicema, které vystupují z vody. To je další věc, který si všimnete. Všude okolo, jinak v té kapse, je voda. Nevíte, jak hluboká, přece jenom je to 4 metry pod váma. Ty dlaždice z ní vystupují a ještě po obvodu občas jsou vidět vzrostlý stromky s rudým kmenem. A poslední věc, kterou si všimnete, je, že přímo, vlastně, když byste slezli a naproti vám, tak jsou dva sloupy, mezi kterými si všímáte šikmých dveří položených na tu pyramidu vlastně. Průchodu teda v tomhle případě. Je tam chlad.
Asi zamíříme k tomu průchodu. No, teď 4 metry pod náma, jestli jsem to správně pochopil, tak je prostě voda, vodní hladina. Je to tak? My jsme tam museli doplavat a co když v té vodě něco žije? Nějaká... Ty jsou okolo pyramidy třeba 3 metry. Jak je to daleko k té pyramidě? Té pyramidě to může být třeba 60 metrů. Ty krásno. Irestrio, a tady se to překonává jak? Je tu nějaký most? Nebo? Já když to byla naposledy, tak to byl žebřík. A pak jsem tam došla. Jako žebřík jako takhle přímo? Tady odsud, takhle dolů. Jo, tady na nějaký, tam jsou nějaký dlaždice? Je tam žebřík. Je teda zadělaný jakoby ve stěně, to znamená, že se musíš se opravdu vyklonit a všimneš si příček, které jsou zadělaný vlastně do skály a leze se. Dá se slíct dolů. Aha. Ale to jsem tady byla ty 3 roky zpátky, kdy mě vyvolil Sargas. A byla tady ta vyvolávačka ještě, tak už měla otevřenou pyramidu, tak já nevím. A nebyla tady voda? Byla. Byla taky. A jak jsi se přes ní dostala? Přešla jsem. Třeba je to iluze. To už jsme viděli. Jak přešla, jakože po té vodě? No, ona nebyla hluboká. Aha. Ale to bylo tehdy. Jo. A jak říkám, byli tady už všichni z té vesnice a pyramida byla otevřená a ty sloupy svítily a byl den. A tak to bylo možná mnohem dřív. Hmm. Říká se, že Sargasova moc slábne. Vypadá to, že slábne víc, než jsme si mysleli. Hmm. Nemám z toho dobrý pocit. No a dostat se tam musíme, ale a čekat taky nemůžeme. Ale počkej, zkontrolujeme ten žebřík. Já si to v první řadě. Vyloženě si jako na to lehnu a tak zkusím jako s tím žebříkem jako vyzkoušet, jestli je zrezlý, nebo jako z čeho je, z jakýho materiálu. Je tam hodně dobře zadělaný. Je to teda dřevo, ale drží. Nehneš s tím. Jo. Hele, tak ten žebřík vypadá bytelně. Ale vede do vody. Jo, taky nejsem zrovna nadšený. Tam je nějaký šutr? Najdeš kámen, když se budeš hledat. Hodíš kámen, kámen letí, dopadne do vody, žblunkne to a klesne, ale nevíš moc kam. Jestli jsi měl takovýhle, tak klesnu pod hladinu. A není tam moc světla, má prostě se tam rozsvítit. Tak mě drž rupe. Dám mu konec lana. Pravda, tak vypadá to, že to budeš mít tak po kolena. Je tam po kolena vody. Ok, jenom se tak jako rozlínu, jestli nevidím někde nějaký jako vlnky nebo něco takového na té hladině teďka, potom se tam něco hodili. Jak ten kámen odpad, tak z něj jedou malý vlnky, to je pravda. Jasně. Přijde ti, že postupují dál, než by měli čistě přírodně. Dokonce opravdu jedou, no co už vlastně pak nevidíš, ale Borga ještě to možná přetlumočí se svým trpasličím nočním viděním, což je rasová dovednost trpaslíku a že to prostě jede až pyramidě prakticky. Zkusím teda vkročit do té vody opatrně, jednou nohou, nadám ji tam. Takže si stupuješ první, ty 4 metry dolů. Máme nějaký lano? Já jsem říkal, že ti podávám konec a chtěl jsem tam slíst právě, no ale... Že tam je žebřík. Pak. Však jo, však po tom žebříku, ale kdyby se něco stalo, abyste mohli žánout. Od půlky zpět z toho, strochni vylej. No proto to lano. No, v tom případě, pokud chceš, můžeš žít první. Tak tě to zavážeme. No, já se zavážu právě a podávám ti konec. No tak jo, dáš, no, Borgaši. Jsi silná. No, tak ale lezu dolů. Dobrá, takže... Kdo z vás šel teda první, teď jsem tak sledeš dolů, jsi ještě na vodní hladině. Vyzkouším pro jistotu každou tu příčku, abych byl si jistý, že je to bezpečný pro ně, třeba jako pro Borgaši, který bude asi dvakrát těžší jak já. Pořád se to zdá v pořádku. Ok. Dáš vodu, dáš nohu do vody? Nejdřív tam zkusíme jenom tak jako nohu, decentně, jestli to třeba nežírá nebo něco podobného, že jeden nikdo nevypomal. Když to tam strčíš špičku, tak ta voda v tom nejbližším okolí se ti lehce modře rozzáří a jede od toho vlnky. Ve chvíli vytáhneš, tak to světlo zhasne, ale ty vlnky pokračují dál. Něco takového, ne? Když jsme měli ten souboj s Borgašem. Vy dva jste to viděli, ano. Dokonce máš pocit na chviličku, protože se vytáhneš, že do tebe vstupuje určitý pocit. Aha, takže by to teoreticky mělo být asi v pohodě, tak já do toho vlezu po kolena. Se rozběru, skočím. Vidíte Garta, jak vleze, je po kolena, kolem něj třeba 20 cm je taková tenká modrá vrstvička, která prosvítá do té vody. Ty začneš cítit zase přítomnost jiné moci, která ti doráží na srdce, všechno to okolo srdíčka, vlastně ty se ti rozbuší a vlastně ptá se tě svým způsobem. Ty se ptáš sám sebe, proč jsi sem přišel.
A pokud si odpovíš, že tu nechceš dělat nic špatného, tak to nechci. Se nic neděje. Tak. Já jsem původně semka utekl. OK, je to v pohodě asi. Myslím, že by to mělo být bezpečný. Tak jo. Tak pojďte za mnou. Tak jdeme teda postupně. Jdu poslední. Tak já jdu. Šup, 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 šup. Tedy v druhé, i Vistria se drží hodně blízko Kirela. Dobře dělá. Puc. Super. Hodně na něj kouká. Dobře dělá. Já půjdu před ním a kousiček. Přece jenom je co to zkoumat. Ne. Vstoupíte do té vody všichni. Kolem každého z vás se drží tenká vrstvička. Kolem Kirela s Vistriou, jak jsou u sebe, tak to je třeba metr i víc. A pomalinko postupujete tou vodou směrem k pyramidě. Drží vás, prakticky nevidíte nic moc, teda kromě tebe, ale pro vás drží to měsíční světlo, který aspoň ozařuje teda ten prostor kolem ní. Když jste na dlaždičky, tak stojíte tam, jak jsem vám to popsal. Chcete něco zkoumat blíž? Nebo dělat něco specifického v tuhle chvíli? Než dorazíte třeba k výbraně, protože teď jste na okraji toho, na těch dlaždiček, na který jste teda vystoupili, jsou taky malý schůdky a máte pořád 2 metry k pyramidě. Stromky, pyramida, světelka, sloupy, dveře. Kromě chůze asi nic. A ty jsi říkala, že ty sloupy zářily, ne? Ano. Chceš tu ružnou? Nechci se na to podívat, Kirojeli? Dobrá. Když myslíte, že je to zajímavé, přicházím teda k těm sloupům. Co chceš zkoumat? Jsou na nich runy nebo něco, co by stálo za řeč? Je tam obrazec. Momentálně nedává smysl, pokud se na něj chceš podívat blíž, tak budu chtít náboženství, mystiku či něco takového. Náboženství. Tak si ho zatím hoď, ostatní chtějí něco dělat mezi tím? Postřeh, rozlivím se okolo. Čistě. Dobře. Zasoustředím se, jestli tam jsou stopy nedávné něčí přítomnosti. Nějaké stopy v prachu, zbytek látky. Máš stopování nějaký? Ne. Tak postřeh. Já dávám pozor na něho a na Ivistriu. Jasně, dobře. Ivistria. Ano, třeští v přírodě, vlastně jako tam i stopuješ nějakou jako lohu. Hele, můžeš to zkusit. Ok. Ale jestli je to jenom jako půlku. Takže plus jedna. Máš plus dva. Z jakou vlastností, prosím tě? V tuhle chvíli s inteligencí. Dobrá. A ty teda hlídáš oba dva, oni se teď motají kolem. Něco u sebe. Tak, ty jsi měl? 15. Wow. Začneš to prohlížet a máš pocit, že ten obrazec začne dávat smysl, až ve chvíli dodáš do správného seskupení. Vypadá to, že to je otočný, ty sloupy. Že to má několik patírek a patrně, když ten obrázek prostě uspořádáš, tak to bude v pohodě. A máš dokonce i pocit, že víš přesně, jak by měl vypadat. Tak to tam pouknu. Rovnou? Jasně, tak Kirel vidíte, že začíná otáčet se sloupem. A i Vistria na druhé straně začíná dělat to též. Ty jsi měl 8. Velice zběžný pohled ti řekne, že když se pojáš na ty stromky, opět červená kůra. Žádný dodatkový velký vrstvy. To znamená, nic takového si nevšim. A když se koukáš směrem kolem pyramidy, tak ti přijde, že ta přední stěna, že tam není speciálního, že je to vytvořený z nějakých kamenů světlejch. A přestože to lehce fosforskuje z té jedné stěny, tak z jiný ne. Těžko říct, možná vchod, něco takového. Ale jakoby není tam patrný nic navíc, co by tam mělo být. Jinak je to patrně jediný, co tu, kudy jste přišli, vypadá na jediný vchod sem. Devítka. Stopy žádné přítomnosti nenacházíš, ať už jde o vyloženě stopy třeba na dlaždičkách, ať už jde o nějaký cár krve, látku, zbytek pochodně, nic z toho tam není. Okay. Ve chvíli, kdy otočíte ty sloupy, tak se oba lehce rozzáří modrou barvou. Z těch sloupů do vody přejede ta moc, ta voda se rozsvítí vlastně kolem celé té pyramidy a vstupuje do dveří. V těch dveřích se lehce rozzáří znak, který jste tam původně neviděli, a je to spirála, přesně ta, kterou si poznal. A ta spirála teď přechází do něčeho většího. Ten obrazec se zvětšuje a vypadá to, že ta spirála byla část zbytek ocasu velkého draka. To znamená, ty dveře vlastně prakticky se protkají takovou pavučinou a vy přece uvidíte draka, jehož ocas skončí tou spirálou. A v tu chvíli se ty dveře
začnou zvedat. A vám se naskytne pohled a vstup do té pyramidy. Ufoní. Tak teda jdeme. Mm-hmm. Není na co čekat. Wow. Asi ne. Tak to teda koukám. Mm. Přicházím k těm dveřím. Mm-hmm. I Vistrias si se mnou předpokládám. Rozhodně. Tak aniž bych se na ní podíval, stále koukám na ty dveře. Se zastavím. Vistrio, bojíš se? Teď ne. Protože jsi tu se mnou. Já bych se bál. Tak vyražme. Mhm. Tak vlastně ti zavěsí a jde s tebou. Vy teda čekáte venku? Ne, úplně s tebou. A jo, prokázat, když jsi kolem těch dveří, tak jenom mi bude vrtat v hlavě obrázek toho draka, který nás tady provází nějak moc často. A přitom o tom nikdo tady nemluvil. Hmm? Nikde na tom ostrově, nikdo z obyvatel a nic podobného. Je tady nějaký tajemství, který nám nikdo neřekl nebo o něm neví. To je zajímavá myšlenka, která ti opravdu může proběhnout hlavou. Teď jenom tu odpověď. No, jenom, že moje postava o tom prostě přemýšlí, jako. No, jdeme se setkat s Bohem? Vstupujete do svažitý chodby a jakož předpokládám, že past nečekáte. Nečekám vůbec, tady by mě přišlo nesmyslná. Tak jediný, co vidíte, je světlo, které je na konci tunelu. Ajaj. Následujete ho, oslňuje vás, to znamená, absolutně nic nevidíte. Ty máš taky smůlu, protože tady tma už prostě není. Na tvoje oči dostávají taky slušnou sodu. Ve chvíli si zakryjete oči, nepomůže to. Prostě to světlo, které jde proti vám, tak vás opravdu vyloženě ozařuje, jako kdyby nechtělo, abyste viděli to, co je na konci, ale přesto vy víte, kam máte jít. Ta chodba je ale zhruba 10-metrová, a vy opravdu se stoupíte. A vstoupíte do obrovské síně. Já jsem tady hodně hrubě předkreslil, aby jsme to, co budu říkat, abyste tak nějak dovnímali, aspoň lehce. Tak. Chceš ji ukázat na kameru? Asi. Můžete, no, ať mají lidi zhruba hodně hrubou představu a já to spíš. Jaké si jde na čtvrtě? Když já jsem prostě ňu. Tak, a s tímhle v hlavě vy přicházíte z toho místa se šipkou. A zase, řeknu vám opravdu to, co vidíte na první pohled, a potom můžete s čímkoliv interagovat tím, že vlastně vstoupíte dovnitř. To, co vás zaujme okamžitě, jsou 4 sloupy, které jsou po stranách do čtverce, jsou opravdu vysoký a je na nich spousta ornamentů, který odsud vám zatím nedávají samozřejmě smysl. Přímo před váma je podstavec, na kterém jsou velký přesýpací hodiny, ve kterých ale nic není. Od přesýpacích hodin vede vyvýšený koberec, který je nad dlažbou toho místa. To znamená, je tam schod, na kterém leží tkaný koberec. A vede cestičkou vlastně až ke schůdkům, které vedou nahoru na pódium. Na pódiu si všímáte stolu, na kterém jsou nějaké předměty. Odsud nevíte, jaké. Za pódiem a za stolkem jsou dveře. Obrovský. A ve chvíli vstoupíte, tak se na nich rozzáří 3 místa. Prohlubně. Zatím opět nevidíte tak daleko. Po stranách dveří visí praporce s nějakým znakem. A po stěnách jsou 2 zajímavé věci. 2 skříně, hned jak vstupujete, které jsou momentálně zavřené ze dřeva. A uprostřed místnosti po obou stranách visí na držácích předměty zbraně. Meče, štíty, sekery. Což jsou zbraně, které jste tady u těch lidí neviděli. A přesto tam jsou. Tak to je to, co jste viděli na první pohled. Teďkon budu chtít to, co kdo z vás chce v tuhle chvíli udělat. Jinak počítejme, že i vy jste se budete držet Kyraela a spíš se směřovat směrem rovně. Přesně tak, já kráčím směrem k tomu oltáři. Já jsem furt s ním. Já prostě následuju. Jasně. Já tak jako pomalinku se jdu podívat doleva tam k těm mečům. Jenom jako podívat, že trošku jako víc. Protože potřebuješ zbraně. Protože tady mám furt nějakou blbý vidle. Dobře. A Gard?
Já se kouknu blíž na ty hodiny. OK. A v jakým smyslu chceš prohlédnout? Jenom se kouknu, jestli tam není nějaký pozůstatek něčeho, co by se tam mohlo přesýpat a podobně, když jsou prázdný. Ne? Mm-hmm. Předpokládám, že se to asi, že jsou teďka vybitý a proto padá ta bariéra asi, že to je nějaký ukazatel. Jasně. Ale jestli tam je ještě aspoň nějaký zbyteček, který dojíždí, anebo jestli už je to úplně tam. Dobře, tak oba dva máme tam nějakou, má hlídka nějakou dovednost jako třeba mystika? Možná jako historie? Historie? Asi ne, co? No, kouzelník má jako svoje, kouzelník má jako svoji schopnost vidění magie a tak dále. Kněz má náboženství, ale jako mystika pro válečníky si myslím, že úplně není. Dobře, tak ty mi hoď s polovičním postřehem a ty to tež. Poloviční postřeh. Poloviční postřeh. Pokud ho máte lichej, tak nahoru. 12. Nahoru? Tak 13. 8. 8, dobře. Vy teda kráčíte přímo směrem k oltáři. Ty si hodně... Nejdeme rychle teda, jdeme spíš hodně pomalu, protože za prvé ta atmosféra je taková silná tady v tom místě a za druhé už se mi tam úplně moc nechce. Takže jdeme pomalu a takhle rozhlížím se po cestě. K ničemu se nezastavuju, že bych koukal, ale na všechno se rozhlížím. Všechno mě zajímá samozřejmě. Mm-hmm. Jasně, tak tím pádem ty si ještě prosím hoď na historii, pokud ji máš. Nemáš, tak si hoď na inteligenci. Tak, ty jsi měl 13. Ten hot, ani nebudu počítat teda. Dojdeš k těm přesýpacím hodinám, ten stojan je hladký, znamená tam není moc co zkoumat, ale když sleduješ ty hodiny, tak si všímáš, že se od spoda začínají pomalinku plnit pískem. Ale je to na fáze skoro jakoby. Není to jako, že by se plnili průběžně, ale ty jsi měl 12, což je relativně slušný, a přijde ti, že to nějak ovlivňuje Borgaš, který momentálně kráčí mimo ten koberec. A dokonce si všimneš, že když udělá každý krok, tak během každého kroku tak se mu pod chodidlem udělá taková červená stopa, která když odejde, tak zase lehce zmizí. A po každý v tu chvíli se začnou plnit ty hodiny pomalu. Zatímco Kirael, který už asi vylezl nahoru, tak tomu se neděje. Zastav, Borgaši. Stůj. Zastavím. Mhm. Taky se otáčím, co se děje. Je dost možný, že tady bude nějaká past nebo nějaký mechanismus a očividně ho spouštíš. Po každé, když uděláš krok, tak se ty hodiny plní a zůstávají za tebou stopy. Zkus jít na ten koberec. Vyskočím na koberec. Vyskočíš na koberec? Nechá za sebou stopy, jak ještě vyleze, tak se tam zatíží víc, tak tam se ten písek zvedne vejc a ve chvíli, kdy už je na koberci, tak se to zastaví. Teď to teda dělá Ruprecht nejvíc. Ten má kolem sebe taky. A čím víc jdeš k těm zbraním, tak tam můžeš... Já jsem se jako zastavil. Jak už tam pochodil, když jsi u nich byl, ale vidíš, že za tím to taky je poslední. Se jako dívám a vidím, že on tam něco žil, říkám, aha, ale jako jdu dál. Ne, ty taky stůj. Co? Taky stůj, děláš úplně to stejné, co Borgaš. Cože? Podívám se za sebe. Ano, jak stojíš, tak opravdu obrys tvýho chodidla je červený. Musíme jít mořský pany. Po tom koberci. Budeme muset jít potom vyvýšeným s kobercem, jinak se určitě něco stane. Tak když už seš u toho, radši na nic nechytej. Ale ty zbraně tam jenom leží. Jsi u zbraní a ty už tam stojíš, jo, tak už se stihnu podívat. Přijde ti, že ty čtyři, které jsou, jakoby, teď máš čtyři před sebou. Meč, štít, sekera. Jasně. Tak když na to koukáš, tak třeba ten meč, když se na něj zasoustředíš, tak máš pocit, že tak jako lehce prosvítá, ale třeba ten štít ne. Ten štít ti připadá super reálný. Nicméně to už pak už ti říká tohle. A vypadá drahej. A jak vám mám ty vidle a jsou dlouhý, tak jenom zkusím do toho štítu. Nedělej to! Vrať se zpátky a nech to být. Počkej, podívej se na to, to je jako... Já chci chceš nás všechny zabít. Ale přece jenom to, když tady ťuknu do nějakého štítu, tak to nejde. Nebudeš do ničeho ťukat, nech to být! Jako já se sám neodvažu moc zajímat, protože si myslím, že budu dělat úplně to stejný, takže zůstávám stát. Zkus mi hodit na nějakou charizmu nebo něco takového. Vrát se zpátky, nech to! 11. Jsi přesvědčil, no. Ne, sakra. Když už jsem tady, to nech je... to být! Ovze! Stojí ti to za to, aby nás to tady zabilo?
poseroutko. Otočím a jdu k tomu koberci. Jasně. Plní se to. A je to jasné, ale nezbývá jako asi nic jiného, než aby tam přišel. Že? Ve chvíli, kdy vyskáčete na ten koberec všichni, tak ty hodiny jsou třeba v pestí pětině. To znamená, technicky za to byste měli čas tady asi dělat třeba i pochodování nějaký ještě. Ale pak by se něco stalo. Ale jsou v pětině. Teď už to vnímáte všichni. Ty moc ne, protože tvoji pozornost, ta tvoje pozornost se soustředí momentálně na dveře. Máš totiž pocit, že k jejich otevření budeš potřebovat ze sebe vydat spoustu své přízně. Protože patrně to tady dělal někdo jiný, aniže teď tady nikdo není, to tady jenom vy. A i Vistria vedle tebe ti to šeptá asi taky. Asi se budeme muset snažit. Přejdeme okay. Se všichni k tomu oltáři. Asi, no. Dojdu k tomu oltáři. Dostanete se všichni k oltáři. Na tom oltáři si všimnete tří předmětů. Fakt to stojí za to. Je tam bista. Hlava, nějaká, nepoznáváte. Je tam svícen a je tam náhrdelník s žlutým kamenem. Všechny mají v sobě vyrytou nějakou runu, která tobě je lehce povědomá. A ve chvíli, když zvedneš pohled k těm praporcům, tak si všimneš, že i ty jsou ti trochu povědomí. Protože jsou nějak spjatý s trpasličí historií, kterou si viděl ve své knížce, kterou si teď taháš tak nějak sebou. Tak to je to, čeho si všimneš. Jinak ty dveře, tam je vidět, že jsou tři mělký prohlubně, které tam ale patrně vznikly teď, protože si všimli, že na dveřích jsou i další, že tam jsou zadělané plošky, ale jenom některé evidentně po vašem vstupu se zapustili do toho a lehce prosvítají modrou barvou. Tady asi cítím hodně velkou přízeňbou v tomhle místě. Tady absolutně. To znamená, že využiju téhle chvíle a pomodlím se. Mm-hmm. Normálně přímo na tom oltáři. Mm-hmm. Neboť potřebuji doplnit taky přízeň. Rozumím. Protože říkáš, že ji budu hodně potřebovat. A to já teďka můžu večer, protože třikrát denně, jak jsem říkal. Tak. Ty se musíš modlit nějakou dobu, nebo? No, je to myslím 5 minut nebo něco takového. Jasně, tak krátká. Prozatím. Mm-hmm. Si Kyrals i Vistri oba sedají na zem. Ona ti teda podává ruku, pokud ji přijmeš, tak asi bude super spokojená. A teď se budete chvíli modlit. Já mezi tím teda využiju čas a pokusím se kouknout na ty dveře, jestli je to možné nějak otevřít jinak, než aby se o to pokusili oni dva. Máš nějaké mechanismy? Já mám mechaniku. Tak to zkus. Ostatní? 12. Já koukám na ty ornamenty na těch sloupech, jestli mi to tam jako něco nedá smysl nebo něco jako nezachytím. Co zkus postřeh. Jasně. A Borgaš? Já si táhnu tu knížku a snažím se zjistit, jestli něco blíž k těm runám, si poznám, nebo... Dobře, čím bys mohl hodit? 10 na... Já mám čtení psaní. Čtení psaní a ty máš i řemeslo, věď, ale? Uh-huh. Tak mi se čtí čtení psaní i s řemeslem, protože tohle to jsou runy a to je kombinace, ty jsi se tomu teď věnoval, takže 10 plus tamto. A ještě něco nebo? Že? No, inteligence, čtení psaní a řemeslo. 17. To je hodně. A dělal 10, že? Se jako hodně se štěli a tak. Asi ho to hodně baví, to řemeslo. Mě to baví hodně, no. Myslím, že hodně budeš někde zeď. Dobrá, ty jsi házel postřeh relativně vysoko na dveře, ty jsi házel postřeh na sloupy a to bylo 9. To dejme tomu. A ty jsi hodil úplně enormní číslo na svoji knihu a znalost. Tak. Je to šastličí nerd. Začnu teda od tebe. Když to prožíš mechanicky, tak tam není žádný zámek, není tam a dokonce ani rejha, ty dveře jsou poznat jenom, protože jsou teď, máš pocit, spíš nakreslený, než cokoliv jiného. A ty prohlubně evidentně potřebujou něco. Máš z mechanického hlediska pocit, že potřebuješ do nich něco vtisknout a že to nebude jenom o modlení. Takže budeme muset něco najít. Na tom oltáři nebyly nějaký předměty, si říkal? Jsou, ale neodpovídají vůbec, teda tý prohlubní. Sloupy? Mm-hmm. Je prohlédneš, mají výjevy. Patrně, když na to koukáš, tak si všimneš, že tam jsou nějaké obrázky. Mm-hmm. Není to úplně konkrétní. Je to ale... jako nějaký historický, důležitý, zlomový
situace, jako nějaká bitva, nebo... Podívám, jestli tam máme zákaz napsaný k tomu. Nemá. Je. Aspoň třeba, jestli poznám nějaký jako národ ve smyslu, byli to trpaslíci, jsou to výjevy, jsou domové, jsou to výjevy, kde jsou elfové, nebo něco nějaký jako záchytný bod, aspoň trošku. Vypadá to na... Jsou tam lidi. Mhm. I trpaslíci. Jasně. Tak obojí. Na jednom sloupu je hodně mladých a stojí v bitvě. A připadá ti, že to muselo být hodně dávno. Protože na druhém sloupu poznáváš podobné lidi, jenom jakoby povyrostly a mají jiné věci, modernější věci. Mm-hmm. A odpovídají tomu, co teď vnímáte všichni, že používá se za zbraně. Jasně, jo, jasně. Zatímco ty na jednom sloupu mají prostě dřevěné věci a spíš ani otrhaný oblečení, tak ty na tom druhém sloupu mají to, co používáte teď vy. Na tom třetím jsou zbraně, které nepoznáváš. Mm-hmm. Hele, jsou zářivý, hodně připomínají jeho sekeru třeba. Jasně. Jo, ale všichni je mají prostě protkaný modrýma věcma, červenýma žilkama a různě zlepšený. No a na čtvrtém sloupu je nakreslený ten stolek. Tenhle. Jo. A vidíš tam tři lidi, jak drží v ruce, a každý sbírá jeden ten předmět. A vidíš, že vlastně za tím stolkem, že ten výjev je nakreslený z druhé strany od dveří, tak vidíš, že ty sloupy lehce asi nějakým způsobem zahřejí. Tam taky čárky od nich, tak se znázorňuje nahření, že? Jistý. To je všechno, co poznáš s tou devítkou. No a ty? A prohlídneš ty předměty. A lehce, a včetně teda knížky, a i včetně těch sloupů a všeho toho okolo, prostě. Tady se cítíš relativně dobře, protože máš něco, co můžeš používat. Na každém z těch předmětů je něco napsáno runama, který ty dokážeš rozluštit. Na bystě je napsáno minulost, na náhrdelníku je napsáno přítomnost, na svícnou budoucnost. A když se podíváš na ty sloupy, tak na každém sloupu je napsané to slovo. Já jsem dodám, co bylo to třetí? Minulost, přítomnost, budoucnost. Ale bysta na hrdelníka? Svíce. A to stejné napsané na každém ze tří sloupů, na čtvrtém teda ne. Myslím, že si s Ruprechtem relativně rychle spojíte, který. Mm-hmm. Mám takový pocit, že ty věci, co potřebuji, budou každý na jednom sloupu. Hele, chlapi, pardon teda, koukejte, tady na těch sloupech jsou tady nějaký bitvy. Jedna, druhá, třetí a tady je nějaký postup, je tady to místo. A jsou tam nějaký lidi a berou nějaký věci z toho stolu. Možná je to něco jako návod, instrukce. Mrkněte na to. Já se podívám na ty sloupy teda. A jestli rozpoznám ty runy, co jsou na těch předmětech, na těch sloupech, nějakých místech, rozpoznám. Ty runy na těch předmětech odpovídají těm sloupům, každý jednou. A je tam nějaké místo, kde se dají vložit? Nevypadá to. Na první pohled. Ani na druhý. Tady na těch předmětech jsou runy, co jsou zobrazené na těch sloupech a znamenají, Vista je minulost, náhrdelník je přítomnost a svícení budoucnost. O, to by tak, hele, to je zajímavý. Okay. Páč, tady si myslím, že ta bitva byla asi mnohem dřív, než ta bitva tamhle na tom. Tam jsou nějaký ty dva rytový zbraně, že jo, z toho vašeho superkovu. Hmm. A tamhle to bude asi něco uprostřed. Páč, tam mají normální meče a tamhle mají jenom nějaký obitý palice nebo něco takového. To by mohlo takhle asi být, ne? Minulost, přítomnost, jasně, to jsou normálně zbraně, co se používají. A tamhle to asi možná budoucnost, že jako všichni budou mít zabíječe bu. A co je teda na čtvrtém sloupu? No tam jsou ty instrukce. Jo, tam je ten obraz, který vypadá jako lidi, co tady berou nějaký věci. Garte. Ok, takže... Garte. To bude mít spojitost. Dokážeš najít tady ty runy, ukážu ty runy na těch sloupech. Já spíš přemýšlím, jestli ty předměty, jak jsi říkal, jestli nepasují někam, jestli tam nebude nějaký vyobrazení, kam by
To na no, náboženství. To jsem ti to zrovna říkal. Říkám, to přijít, nejde. Říkám, jak jsi říkal. 14. Já tomu rozumím těmhle věcem prostě. Jasně. Zatímco vy se bavíte a ty se modlíš, tak začínáš sbírat sílu, kterou budeš potřebovat k průchodu těma dveřma. Začínáš mít ale pocit, čím díl se modlíš, že ten počet prohlubní je tady schválně. Podle počtu, který s vámi přišel. Máš pocit, že kdyby vás přišlo víc, tak jich tam bude víc. Máš pocit, že kdyby vás přišlo méně, tak jich tam bude méně. My jsme 4 a prohlubně jsou 3. 5. Ano. 5 nás je. Ano. Máš pocit, že nesouvisí totiž s tebou a si vystří. No, my se jako koukáme na to. Já bych se teda, jako, ještě mě tak jako napadlo, že se podívám na ty druhý zbraně, na ty druhý zbraně. Nepodíváš? Vydrž! To si říkám pro sebe, ještě jsem nic neudělal. Já se jenom otočím na tom koberci a zkusím se prostě zasoustředit, prostě protože vím, že nějaký jako prosvítali, na ty zbraně a najít tam nějakou, která je teda opravdová. Nebo aspoň tak mi to přišlo, že to jako jsou iluze a tam ten štít byl opravdový. Tak jsem podíval na tu druhou stranu, jestli tam jako najdu, jestli tam je taky štít opravdový nebo meč, nebo co to tam vlastně. Ale nejdu k tomu, jenom se prostě otočím a koukám na to. Nějaký je to z dálky, no. Postřeh nebo něco? Můžu postřeh. Postřeh, krásný. 10 rovných. Ale odsud to nejde poznat. Tam mám ti přijou všechny naprosto reální. Jasně. Jenom si je zvíjet jenom a odejít. Sakra. Když já šlápnu na podlahu, objeví se za mnou taky červená stopa? Nebo jenom u bezvěrců? Objeví se i u tebe. Nejsem speciální. Na to koukám. Jsou na těch sloupech nějaký výstupky nebo něco, které by mohly být jako pevný, nebo je to fakt jako hladký a jsou na tom jenom fresky? Jsou na tom pouze fresky. To se potom nedá líst. Ne. Ty už se nemodlíš. Mm-mm. Oni už stávají. Víte, jak lehce tak máš pocit absolutní naplněnosti, teď bys potřeboval projít dveřma. Jenom, že ti něco brání. Tak mu řekneme to, co jsme zjistili, a ohledně těch run, ohledně těch byst, těch run, co to znamená a tak dál. A Ruprecht o tom, že každé ty runy se nachází na jednom z těch sloupů, že tam je bitva asi minulost, přítomnosti a možná budoucnosti. A návod na to, jak... nevím na co. Návod. Je tam ten oltář. Zjistit věci. No, to je vždycky. Je velký za ty prohlubně ve dveřích. Co když každý z nás musí nést jeden ten předmět a strčit do toho ruku? A co když tam strčíme jenom tak ruku? Zkusíš tam? Toto vyobrazení. Já bych to udělal tak, že zkusíme každý nést jeden ten předmět, který reprezentuje ty časy. Jestli to tam je napsaný, tak by to tak mělo dávat smysl, ne? A jako jsme 3 a ty předměty jsou 3 a jsou tam 3 díry. Hele, a podívej tam na tý jakože budoucnosti, tak tam ty lidi mají ty zbraně, jako má Vorgáš. Takže on musí mít... To by dávalo smysl, když se podívám... Budoucnost? Tak kdyby tam v té minulosti mají ty lidi, ty dřevě, ty věci, ty zbraně, co máme já tady. Když se podívej, tam jich několik je. A no, nedává vám to smysl? Ani v nejmenším. Když se na to podívám, Bysta, válečnická potřeba u Vorgáše, který žije ve svojí špatné minulosti, kdy zabil svého brata v nešťastném souboji. Náhrdelník, který řeší přítomnost, což je to problém, který ty řešíš právě teď, to, co se děje, to, že jdou po tobě. Budoucnost, Ruprecht a jeho věžba, svícen, věc, která je na prodej, charakterizuje tvou hamižnost. Kdybych si měl vybrat, volil bych asi tuhle volbu. Ale nevím, mám pocit, že mě se to moc netýká. Ovšem dává to smysl. Šel. Tak taky nejsem úplný hlupák. Sáhl si do tý prv. Zatím, co tím to, co říkáš, tak Vorgáš naprosto po svém trpaslicku strká ruku do tý prohlubně. Já nevím, kolikrát vám říkají, co na něco máte šát a chytat. Svítí ti ruka. Svítí mi ruka? No, když ji máš vevnitř, když ji vytáhneš, tak se nic neděje. Jo, super.
Dělám světlo. Jak bych nikdy jsi říkal? Svítí mi ruka. Hmm. Ale vy jste se bavili, já jsem to udělal ještě předtím, než jste začali bavit. Tak já vím, ale vždycky to omilám. Nikam nechoďte, nešajte. No a ty... Tak si zkusme vzít vezmeme každý do jedné ruky. A prostě to vyzkoušíme. Jako, protože... Já si nemyslím, že to je správně to, co říkáš ty. Dává to smysl a to pořadí, jak říká Kirael, je hodně smysluplný. No. Ale přijde to, co jsem řekl, jako lepší. Přijde, že to, co řekl tady Ruprecht, jako když toho, co máte je mi líto, že to musím uznat více. Ale tak se překonej. Podle toho, co máš v ruce za zbraň, myslíš, že to je lepší než podle celé historie a... Já si myslím, že co říká Kirael je pravda, protože to fakt dává smysl. No ale podívej, když se podíváš na ty fresky. Ty máš normální zbraň, já mám speciální zbraň, ty máš tu starou zbraň. To je takový trpasličí úplně pohled na svět. Podle zbraní. Děláme to podle zbraní. Ale tady nejde o zbraně, tady jde, podle mě, nevím, jestli jste to cítili taky, a i v té vesnici, tak jde o to, jací jsme my sami. A vidíš, podle ty výjevy na těch sloupech. Co se stane, když to zkusíme špatně? Co by se mohlo stát? No, co myslíš? No, nic. Já bych následoval v tomhle případě Kirailovu teorii. Neříkám, že je správno. Ale já ti věřím. Neříkám, že bys měl. Ale věřím ti. Až nerád, já stojím zase na straně Ruprechta. A já stojím na svý straně. Kde? Nevím, pánové, jak to teďka rozseknem. Zeptej se té tvojí... slečny. Stojí vedle tebe. Stojí zavěšená v Kirailovi. A nevypadá, že by vám chtěla poradit. Jedna ruka v kapse. To netleska. Tak jak to rozhodneme? Za mě já mám držet svícen. Když teď jak to říkám... tak bych stál ani na Ardeny, ani svícen. Kirail má pravdu. Je to jeho pocit na jeho svatém místě. Jeho vnuknutí a určitě to má co společného. On neřekl, že to je jeho pocit. Ale já to tak můžu, ale to já vím. Ale já jsem si to vymyslel jako hráč. A jako vymyslel to hezky, ale... A je to pravda, dává to smysl. Jako, ono to dává smysl. Ty bojuješ s tou minulostí, on bojuje aktuální přítomnosti a Ruprecht má problémy v budoucnosti. OK. Teď to je... Když budeme chtít být jako úplně strašně zromaštičtí, jasně, super. Já si myslím, že to tak je, že mám pravdu. Ruprecht dává taky smysl. Dává to taky smysl, ale... Kirailova myšlenka je prostě víc o té duši na každého z nás. Není to o zbraní, ale je to prostě o tom vnitřku a o charakteru a vůbec o celkově o té postavě, takže to podle mě dává větší smysl. Já se zkusím ještě podívat. Já se zkusím na přesvědčování k tomu. Já chci odolnost. Já musím odolat. 16. Zkus odolat. Na co se hovadí? Ale klidně vůlí, no. Vůlí, ty vůli nemáš asi, že jo? Vůli, ale... Nemáš vůli? Já mám vydrž. Tak si hodí k inteligenci. Tak tři. Já jsem přesvědčený a pevně stojím za tím názorem Kirajela. Já už trošku lituju, že jsem to řekl nahlas. Hele, mě jsem si přesvědčil. Já si myslím, že zhodil jako dobře. Já nic neřeknu a budu mlčmět. No, možná, ale možná asi jo. Nože? Dobře, já vezmu ty nástroje, ty... bys tu nahradil gasnice a rozhodním to nám třem tak, jak to řekl král. Dobrá, sorry. Když se těch věcí dotknete, no. Tak pro každýho z vás se ozáří jeden sloup. Každý ten, ke kterému asi teda v tuhle chvíli patříte. A pro každýho z vás, pro vaše oči, Kirill nevidí nic a vy navzájem nevidíte to, co vidíte. Každý vidí jenom tak je úzký chodníček, který vede přímo do sloupu. Oh shit. Takže to chytnu a... Jak to držíš, tak vidíš, ty držíš budoucnost a svícen, tak vidíš ten výjev s těma zbraněma z budoucnosti, asi. A chodníček k tomu slovu, yes. Který to znázorňuje, který pro tebe lehce se rozsvítí. A máš pocit, že když do toho sloupu půjdeš, tak projdeš. Vidíš to taky? Jo, tamhle chodník, hele. Jaký chodník? Tam je. Ne, počkej, tam je chodník. O čem tam... mluvíte? Já to pustím na chvíli. Zmizí. Chyť to? To právě to, co to mám mu dát. Když se toho dotkneš, tak tě to začne pálit. Všimneš si, že v hodinách přibyla další pětina. Skok. Uj. Dík.
Postivě ho nepálí. A moment, vy vidíte jiný cesty, než vidím já? Jo, vidíte já tady odsad k tomu třetím to, sloupu? Já vidím toho sloupu. Tam v tom sloupu. Tak, asi tam máme jít, ne? Každý vidí svoji cestu. Co by se mohlo stát, že? Tohle už neříkej. Já se to začínám docela bát, Borgas. Já tím, že vlastně ho mě přehodil jako hodně, tak prostě jdu do toho sloupu. Tak každý vyrazíme po svým. Tak všímáš si, jak tví společníci odchází každý po něčem, ale pod jejich chodidly není červená v tuhle chvíli. Hodiny se neplní. Takže všechno je tak, jak má být? Těžko říct, možná kdyby si je přeskládali jinak, že by to dopadlo stejně. Ale teď každý míří k tomu, co si v tuhle chvíli vybrali. A prochází a mizí ti ve sloupech. A ty tam v tuto chvíli zůstáváš s Vistriou sám. Oh, sex. Konec scény. Já myslím, že... teďka, když...